Mai hast gehen kurz so. Jenom prošla, tak bych to smetla těma no to v pohodě. Jsi kamarád. Já myslím, že bys měl zametat ty, to by měla dobrý světlo pro mě. Pro mě. No, jo, zůstaň tak a koukej tak dolů. Ano, jak na pejska, veď. Kačko, zkusí ten obličej hodně osvítit. Teď můžeš svítit, jak chceš. Kačko, obličej, ještě. To jde. Tak, dobrý. Ne, jenom sám třeba. Ne, jen ta spolu. Celá rodinka, stoupni za ní. No a ty si sedí. No přesně, ty se jenom tak jako vokřile, že... No. Ani. Ahoj. Super, teď super, vydrž, jaké to vypadá úžasně. S tím podvazkem. No. A nechceš jí nasvítit ty nohy? Zkus jí nasvítit ty nohy. Ty jsi taky osvícenej. Zaklepuju ty nohy.
Jo, máš pravdu, vypadá to super, ty nohy. Oho. Tak mi pojď sako aspoň, ať jsi bílej. Jo, no, no pojď si sako. A když má, to má teda vtipně, jo. Ne, jo, to je peklo. Jsem nevěděla. Já jsem tady před svatbou. A zapni. Tak to zapni. A nebo otočit na druhou stranu. No, otočit určitě, otoč na druhou stranu. Ha, ha, ha.